Ahoj, já jsem Eliška a na tomhle kanále pomáhám cizincům učit se česky. Moji klienti si občas trošku stěžují a říkají: Eliško, já chci opravdu mluvit česky, chci trénovat, chci mluvit česky se svými kamarády, rodinou, kolegy, ale ne vždycky nám to funguje. Mluvíme česky třeba 5 minut a potom najednou začneme mluvit anglicky. Nebo ten člověk, se kterým mluvím, najednou přepne zpátky do angličtiny. A mě to štve, protože já opravdu chci mluvit česky. Co mám dělat? Jestli máte podobný problém jako oni, tak mám pro vás dneska několik tipů, co v takové situaci můžete dělat. A ještě než začneme, tak mám pro vás rychlou informaci. Pokud se zajímáte o českou výslovnost a chcete ji trénovat, ale nevíte kde a jak, tak se určitě podívejte na můj online kurz české výslovnosti. Já vám dám do popisku link a doufám, že se tam brzo uvidíme. Tak, jdeme na to. Můj tip číslo 1 je: stůjte si za svým. Pokud se rozhodnete, že budete mluvit česky, že budete trénovat, tak prostě mluvte česky. A pokud se dostanete do situace, že s nějakým kamarádem například mluvíte česky a on najednou přepne do angličtiny, on najednou začne mluvit anglicky, tak se nenechte vydeptat, nenechte se frustrovat a nechte ho mluvit anglicky, ale vy pokračujte v češtině. Nikdy totiž nevíme, jaký ten druhý člověk má motiv nebo jakou má motivaci. Možná nám chce jenom pomoct, protože má pocit, že třeba 100% nerozumíme. Nebo nám chce ukázat, že on mluví dobře anglicky. A nebo chce trénovat svoji vlastní angličtinu. Takže ho nechte ho mluvit anglicky, ale vy si stůjte za svým a pokračujte v češtině. Pokud si řeknete: no fakt skvělý, zase musíme mluvit anglicky, a přepnete zpátky do angličtiny, tak budete, myslím, jenom naštvaní a frustrovaní a nebude vám to dělat radost komunikovat s tím druhým člověkem. A to je škoda. Takže potom se stane, že on mluví anglicky, vy mluvíte česky, ale ta konverzace pokračuje dál. Ta komunikace funguje dobře. Navzájem si rozumíte, on mluví anglicky, vy mluvíte česky. A dost často se stane, že ten člověk si po několika minutách řekne: aha, teď on vlastně mluví česky. Funguje to dobře, já rozumím, co chce říct, tak já budu mluvit česky. A vrátí se zpátky do češtiny. A pokud bude dál mluvit anglicky, tak vy aspoň můžete mít dobrý pocit, že trénujete svoje mluvení, že trénujete svoji češtinu. Tip číslo 2. Ptejte se česky. Pokud komunikujete se svými kamarády v češtině a třeba nevíte nějaké slovíčko, tak se neptejte: prosím tě, jak se řekne česky mortgage, ale řekněte: prosím tě, jak se řekne česky, když si chci koupit dům, ale nemám peníze, a tak jdu do banky a tam dostanu, a ten váš kamarád řekne hypotéku. A vy jo, hypotéku, díky. Pokud se budete ptát v češtině, nebudete používat anglická slovíčka, tak celá ta konverzace zůstane kompletně v češtině. Nebudete přepínat mezi těmi kódy, nebudete přepínat mezi češtinou a angličtinou a nebudete motivovat toho svého komunikačního partnera mluvit anglicky. A myslím si, že je to znamení pro vašeho komunikačního partnera, že dokážete vysvětlit věci v češtině, že chcete mluvit česky a že je možné s váma komunikovat 100% v češtině. Takže ještě jednou, tip číslo 2, ptejte se v češtině. Tip číslo 3, hrajte si. Vím, že někdy může být docela těžké nebo i vyčerpávající mluvit česky třeba celý večer nebo celý den. Ale pokud chcete trénovat češtinu, tak můžete zkusit s kamarády takovou zábavnou aktivitu. Vemte si mobil a nastavte si budík, nastavte si alarm na 20 minut. A potom mluvíte 20 minut česky, 20 minut anglicky. 20 minut česky, 20 minut anglicky. Tahle aktivita je dobrá v tom, že
prolomí, že zlomí takovou tu nervozitu nebo bariéru, protože se z toho udělá zábava, udělá se z toho nějaká vtipná situace nebo vtipná aktivita. Protože často se stává, že někdo mluví anglicky and then I went to the bank and zazvoní budík a on musí pokračovat česky. A šel jsem do banky a vzal jsem si hypotéku. A často se lidi začnou tomu smát, protože to je taková docela komická situace a je to takový příjemný přechod mezi tím jedním jazykem a tím druhým jazykem. Další výhoda téhle aktivity je ta, že si můžete odpočinout. Že se můžete 20 minut opravdu soustředit, opravdu koncentrovat, trénovat svoji češtinu, mluvit, poslouchat a potom můžete 20 minut trochu odpočívat, relaxovat a nebo třeba mluvit o nějakém trošku hlubším nebo důležitějším tématu. Takže ještě jednou hrajte si a zkuste pracovat s budíkem 20 a 20 minut. A můj poslední tip je, řekněte to na rovinu. Pokud byste moc rádi mluvili se svými kamarády česky, ale oni s vámi vždycky mluví jenom anglicky, tak jim to na rovinu řekněte. Prosím tě, já chci a potřebuju trénovat češtinu. Prosím, mluv se mnou česky. A pokud to uděláte, tak je velká šance, že někdo bude reagovat pozitivně a že s váma opravdu začne mluvit jenom v češtině. Možná to neudělají všichni a to je v pořádku, ale můžete začít třeba jenom s jedním člověkem. Pokud máte trochu strach, jste nervózní, tak se domluvte s jedním kamarádem, se kterým se cítíte dobře a s tím začněte mluvit jenom česky. A postupně to uvidí další kamarád a kolega a možná vaše tchýně a začnete mluvit víc a víc a víc. A pokud to nebude fungovat, pokud s váma vaši kamarádi i tak nebudou chtít mluvit česky a budou dál mluvit jenom anglicky, tak to respektujte a můžete zkusit tip číslo 1, 2 a 3. A co vy? Máte někdy tenhle problém, že s vámi jiní lidé mluví anglicky a ne česky? A jak to řešíte? Máte nějaké tipy, triky nebo strategie, jak v téhle situaci komunikujete, jak v téhle situaci reagujete? Budu moc ráda, když to napíšete do komentářů. To je všechno, zatím se mějte, ahoj.